omlouvám se, bohužel se mi to tady trochu rozbilo, takže nízký rozlišení, ale to vůbec nebude vadit. Tak, já vás tady vítám. Tak, jak slyšíte, tak už mě slyšíte, já si totiž koupil nový mikrofon, ale nevím, jestli mě slyšet. Tady někdo otravuje na Skypeu, jo, tak já udělám tohle. Fajn, tak to bude asi nejlepší. A jak jste si v názvu přečetli, budeme se ukazovat, jak vlastně udělat FTP servera. Jo, takže já v první řadě si ten program odinstaluju, což vy dělat nebudete, ale tak, abyste viděli, jak já to dělám. Nebo ne, jak já to dělám, prostě jak se to dělá, že já si to tady najdu v FileZilla server, odinstalovat, uinstall. Jo, takhle se vám to odinstaluje. Tak. Super, to bychom měli a já vlastně tady nemám nic, jak vidíte. No, nefunguje to, tak to vymažu. Ukážu vám, jak se to dělá a jak s tím pracovat, na co si dát pozor a na co zas ne. Takže v první řadě si otevřeme internetový prohlížeč. Já tohle to dám na chvíli pryč. A tam si zadáme filezilla.projekt.org. Toto budete mít v popisku videa. Tak, tady jsme na téhle stránce. A samozřejmě můžu si tady otestovat pak. To, já si to teda dám takhle, https. To ani nevím, že tady je. Tak já si to dám sem. Ne, payment kalendář. Něco kopíroval. Ctrl C, Ctrl V, no. Jo, tak nic, dáme si download FileZilla server. Já mám Windows, takže dáme pro Windows. Nás to přepne na tuto stránku. Když chvilku počkáme, ono se nám to začne stahovat. Máme to stažený, já to pustím. Takhle. Nemám tu instalaci, to je hrozný ten počítač. To je tenhle? Asi. Tak dáme spustit a ano. Teď se mi... A malý moment. Omlouvám se, zapnul jsem si vypnout telefon, takže mi volal někdo. Doufám, že to tam není slyšet. Tak já teďka pokračuju. Musím, ještě někdo mě otravuje. Jo, to už nic. Install new, tak. A teď to nejdůležitější. Tady dáme tohle. To je všechno. Tak, ono nám to tady nainstaluje, pak to zavřem, ono se nám ta file otevře, ale ono si pamatuje moje věci. Ne, nepamatuje. Je to smazaný. Když tak typuju, já dám tady connected to the server, yes. Tady to ne. Tak, jedem tohle. A vždycky, tak se vám otevře tady to, tady nebudete mít nic, tak si opište tohle. 127001, ty tačky samozřejmě taky. Já dávám tohle, že to nechce při spouštění. Tak, jsme tady v tomhletom programku. Co tady? Tak, v první řadě budeme potřebovat hamači. K čemu hamači? K čemu hamači, se ptáte? Tak, hamači, protože budeme potřebovat nějaký zdroj toho serveru, aby to mohlo fungovat. Tady podle mě to je jedno. Můžete i přes localhost, ale to blbý. Vy si dáte create new network, ten kdo má ten FTP, a pojmenuje si mi to třeba FTP YouTube tutorial enter. Ještě heslo musím. Tak dáme app data, to použijeme hodně za heslo app. A nebo ne. Dáme si tam FTP data, jo. FTP data. Když tak za to předchozí video se vážně moc omlouvám. Nedá se nic dělat. Tohle smažu, protože tohle aplikace nemám rád. Tak, teďka jsme si to založili. Samozřejmě budeme muset jak se přehlašovat, ne? Tak jo, ještě jsme něco zapomněli. Tady si vytvoříme složku. Tu si pojmenujte, jak chcete, já to pojmenuji FTP data. A tady si dáme, no nic, bude to tady. A teďka si tady vytvoříme nějaký soubor, třeba
minerál, test. Tam dáme třeba odkaz, teda zástupce Skypeu a zástupce Chromu. Zavřeme, máme tu uložený. A teďka to nejdůležitější. Username. Tak to bude třeba, já nevím, host 1. Password, jestli mu tam dáme, ano, dáme mu tam 1, 2, 3, 4. Ono, když to odemknu, tak se to takhle, aby to, no někdy, až to ukončím, když dám OK, jo, ono mě to nepustí, protože to chce složku. Teďka si tady dám tu složku, nedá se vytvářet složka. FTP data, OK, a tady co vlastně budeme moct s tou složkou tenhle přístup dělat. Já to udělám takhle. Vlastně teď uložím a už to, aby to nikdo neviděl, kolikátí místní je to heslo. Samozřejmě server se dá zamknout. Tak, to by bylo hotovo. A teďka, když se podíváme, sakra, to už ho mám otevřený. Tak, já vám to ukážu na internetovém prohlížeči a pak na Firefox. ftb2, to je váš počítač. Jenže my to budeme mít přes hamači. Takže tohle, ne localhost, ale dáme tam tu IPinu. Doufám, že to půjde. Jo, jde to, takže vám to půjde i na druhé. Jo, a ještě něco, musíte mít vypnout bránu firewall. Jinak se tam připojíte jenom vy. Systém má zabezpečení, brána firewall, mám to vypnutý. Takže použít doporučená nastavení vůbec. Sem si dám host 1, heslo tam dám 1, 2, 3, 4, enter. Tady se mi něco, a tady se mi to vykreslí. Vidíte, fakt to funguje. Nebo se můžu připojit třeba tady na Firezilla klient. Moment, Firezilla klient je taky na tomto. To se dá stáhnout, ale vy určitě používáte i jiný. Pokud máte veřejnou IPinu, dá se použít určitě ta. Sakra, proč mi nejde Firezilla klient? Jo. Tak to uděláme takhle. Tak se přepnám. Já se omlouvám za technické potíže. Já to střihnu a až se mi nestartuje Firezilla, tak se vrátím. Tak jsem tady zpět. Firezilla jsem nestartovala několikrát, jak vidíte. Tak já to zavřu a snad už to půjde rychle. No, už to jde rychle. Ne, žádný downloader. Tak, tady to budete mít úplně prázdný. Tady to úplně vůbec nebudete mít. Ale tady mám tu akorát si tady. Vy tam budete mít anonymní, tak si tam dejte normální. A sem si dáme host. Ne, já se to tady nebudu rušit, fanousek. Nebudu si to rušit, to udělám tady. ETT, jako YouTube tutoriál. Není to nic prostýho, kde by to někoho napadlo. Ale jestli je tichý zvuk, tak se omlouvám, ale možná není, možná ne. Normální host 1, 1, 2, 3. Pokud si to dáte bez hesla, necháte prázdný. Ano, jsem tam. No, jak vidíte, funguje to. Funguje to. Takže jsem rád, že se na ně stále díváte. Já už to asi teďka tady ukončím. Jsem rád. Není to nic těžkého v tom dělat. Ano, můžu takhle se tam třeba něco nahrát. Třeba znova FTP data, to už je jedno, můžu test smazat, klidně enter, tak. Je to úplně jednoduchý, já tady ten test mám. Nebo si takhle můžu Ctrl X. Tohle nevím, jestli bude fungovat, Ctrl V nefunguje. Ale samozřejmě můžete to i adminovat v této složce. A já už nebudu dost dlouho zdržovat a já vás řeknu nashledanou a vy si dělejte vlastní FTP server a doufám, že vám to půjde. Pokud budou nějaký potíže, tak já vám poradím. Nashledanou.